A to se jmenuje Anibol? To je sprostý. Kamže se to strká? Do vaginy a nafukuješ. A potom nacvičuješ vytlačenie hlavičky. To je fakt dosť. Hele, s flaškou vína. Stálou práci si prostě nedokážu najít a ta hromada brigád rovná se málo peněz a málo času na děti. Zjistila jsem, že porodem manuál na dítě rozhodně nezískáte. Já bych dítě klidně ještě měla, ale mám s kým. Chceli jsme vám so Zdenkom něco povedať. Rozvádíte se? Čekáme miminku. To nie je pre deti. Jak dlho po porodu ste vyšukali? Na konci 6 nedelí. No, ale taky tak plánujem. Čítala som, že aj muži sa môžu rozkočiť, treba len pravidelne stimulovať bradavku. No, ja tam mám nejakého brouka. To sú cvičci, to je jídlo budúcnosti. Ja ti dám k soudu. Ale ja si normálne po porodu úplne frigidní. Co ti nalívam? Jsi krásná, akorát vypadáš ako stará bába. Ja jenom chci, aby moje deti měli tátu. Keď budem úplne strašná, mama, alebo ma opustíš. Ja bych ťa fakt chtěla vidieť jeden jedinej deň, jak by si sa staral o to miminko. Tak co my dva? Ty vole, v živote som nevidel Hedvigu jíst větrník. Všechny ženský jedí větrníky. Tajne. Chtěla by si smrzit? Ty strašne chybíš. Pustit krásku. A to ty hormony, ale počkej. Milé děvulky, pojďme do vody. Hele, mamko, bude něco na relax, nebo na posilování, nebo...